Dámy a pánové, představte si levely, úplně základní levely v Geometry Dash. Ale co kdyby všechny ty levely, úplně původní, byly spojeny do jednoho levelu? No, to dneska zjistíme, jak to půjde. Já už to zkoušela jako na normál, mám na to 5%, což je celkem málo, ale ten level je XL a ten si myslím, no ten vím, že na tomhle kanále jsme fakt ještě neměli nikdy nějaký level, co by měl XL dílku. Takže tohle by mohla být challenge, taková malá. Navíc jsou to Robtop levely, úplně ty jako první, ty úplně základní, takže by to těžký být nemělo. Počkat, na co jsem to kliknul, na nějaký secret? What the fuck? To tady nechci, já chci normál. Bohužel tady nejsou ty hudby z těch levelů. Je tady jiná hudba. Která není špatná. Celkem se mi i líbí. Je taková, zní tak jako chill. A jak vidíte, teďka už bych byl asi tak v čtvrtině tohohle Steroid Madness, ale tady jsem teprve na prvním procentu. Takže jo, je to actually prostě všechny levely dohromady. A já si musím přiznat, já nedohrál všechny levely. Vím, co očekávat, ale nikdy jsem je celý jako nedohrál, ani na praktik. Já to na praktik teprve budu dohrávat. Ale jestli byste chtěli video, kde ukážu, kolik už levelů těch základních mám, tak dejte like na video. Jestli tady bude 5 lajků do 2 dní, tak vytáhnu svého dvojníka ze sklepa jménem Banána. Borec se jmenuje Banán a já ho jsem vzal ve sklepě, protože mi je strašně podobný a nelíbí se mi to. Zavřel jsem ho ve sklepě a krmím ho jenom klackama. A když je hodně hodnej, tak dokonce dostane k těm klackům i listí. Takže jestli na tohle video bude 5 lajků do 2 dní, tak natočí za mě video. Nevím, co bude hrát, to ještě nějak dořešíme, co bude hrát. Možná ho necháme hrát tu Slender the Color. Kamo, what the fuck? Ale dáme ještě poslední pokus, protože já úplně fakt nechci ten level se pokoušet dohrát. Ale jestli fakt do 2 dní na tomhle videu bude 5 lajků, vytáhnu Banána ze sklepa. A mluví nějak takhle. Takhle nějak ten banán mluví. Já mu ani moc nerozumím. Přes tu jeho mimozemšťanskou mluvu. Takže jestli chcete Banána, aby natočil za mě video, tak dejte na tohle video like. Jestli tady bude 5 lajků, jak říkám, 5 lajků, vytáhnu Banána ze sklepa a donutím ho natočit video. Řeknu mu, že když natočí za mě video, tak dostane pytel klacků. A možná i listí k tomu. Ale ta hudba je hodně satisfying, celkem. Mně se hodně líbí. Jako popravdě fakt, že jo?
No tak nic. Hele, ale fakt bych byla rád, kdybyste mi do komentu napsali nějaký ten váš level, abych ho jako já dohrál. Já se ho pokusím dohrát a uvidíme. Bude váš level, co jste udělali pro mě ve videu, ale musíte mi poslat ID té mapy, jo? Takže jestli chcete být ve videu, nebo aspoň vaše mapa by byla ve videu, tak napište ID do komentů. A já nevím, co dáme. Víte co? Já mám nápad. Dáme tenhle ten finger dash. Jak na tomhle můžu zdechnout, what the fuck? To jste neviděli. Jak to, že jsem zase na tom umřel, já mám 40%. Dám ještě 2 pokusy. Normálně to je poprvé, co ve videu dohrávám jeden ze základních levelů. Myslím teda, když nepočítáme dneska ten Robtop Levels, kde to byly všechny levely dohromady, tak prakticky hej. Já vím, že ještě bych měl mít jeden pokus, ale to fakt říká ne. Já nevím proč, ale mě prostě dělá problém. Ten can let go. Já tam chci získat taky všechny koiny, ale mně to prostě nějak nejde. Jo, vidíte, já už tyhle mám. Nevím, proč mi prostě ten can let go mi dělá strašný problémy, ale z nějakého důvodu prostě jo. Nevím proč. No. Co teď teda? Já nevím, já se tady ještě podívám, jaký tady všechno mám za levely. TikTok máme. Zkusíme, TikTok mím. Ten už jsme tady měli asi. A to myslím, že vůbec jako moc nejde. Že to není nějaký jako buglej. Dáme teda easy demona. Kámo, proč dávám demony? Já jsem asi úplně nějak jako na jiný úrovni mentality, nebo co? Hele, já si do videí už nebudu dávat démony a takhle. Pač to video pak je o ničem a vůbec to nedohraju. A to je toto. Kurník, nejlehčí nám zdechnu na tom, to je blbý. Go! Kámo, já jsem prostě nedočkával opice. Ach jo. Já jsem si dal jak... Ale dáme teda ještě... Zkusíme North Sentinels. Jestli to tady najdu. Najdu tady? Sentinels. Jo, tady. The Sentinels mám na 99%, jsem si všim. Nevím, jak se to stalo. Prostě se to nějak stalo. Ale ten level, fakt jenom chci dohrát buď to na video, znova, anebo tak. Protože já si prostě na tenhle level fakt jako vyjevím. On není úplně nejlehčí, ale není úplně nejtěžší. Jo, on není úplně nejlehčí, ale ani nejtěžší. Je takový něco fakt mezi tím, takový úplně jednoduchý
ale taky těžký. Je měkký, je trošku natvrdlý, trošku naměklý, je tak akorát. Tak, jsem u boss fightu teďka, takže výborně, good. Hele, na tohle vám řeknu jenom jeden pokus a potom je konec. Jenom jeden pokus na tenhle level, jo? Jeden pokus a konec. Kamají na to video mě nemůžou prostě nechat. Nic. Oj. To bylo blízko. A tak bejtil jenom. Neva. Prostě jenom jeden pokus a konec. Umřu a je šmitec. Prostě. Já myslím, že ten jsem vzal update, že tentokrát už to je jako fakt, no, že ten boss fight je finálně opravdu to máte na 100%. Já to fakt nevím. Dobrý. Kamo, přestaň. Proč mi... Kamo, může přestat už. Je to... Kamo, ta čas, kde nás prostě vyletí ty spajky ze země. Mě strašně stresuje. Já nevím proč. Mě to strašně stresuje. Dobrý. Máme to. 100%, kamo. Na první pokus. Ne, na první pokus ne, to nebyl na první pokus. A ten boss fight ne, na první pokus. No, skočím, no. Skočil jsem! Teda je taková chyba, že ono se nám to tady to neresetuje. To asi nevím, jak to asi bude resetovat, co to udělal, asi neví, jak udělat úplně. A to, že jsem to restartnul, to se nepočítá, jo? To se nepočítá, jo? Vůbec, to se vůbec nepočítá. To se bude počítat, až umluvu na nějakou překážku, nebo tak. Jestli umluvu na toto, nebo tak. U tohle bych ani jako neřekl, že to je nějaký boss fight, jo? To fakt není boss fight. Možná vypadá, ale fakt, že není. Zase. Tohle by prostě borec měl fixnout. Tam tu chybu. Podle mě by vás to tam mělo dát jako automaticky. A ne, že tam prostě musíte být úplně uprostřed. Takže bude muset borec nějak vyladit, ale jinak ten level je úplně v pohodě. Graficky se mi extrémně líbí. Já se pokusím být co nejvíc nejčastěji tady. Ať jako se nám to znova nějak nebugne. Což se povede. Borec se už na to vykašlal. Tak jdeme. A tady to je nový, ne? Tak nic. Tentokrát jsme už umřeli, no nic. A furt mi to ukazuje, že mám 99%, to je divný. Prostě. No nic, tohle by bylo všechno pro tohle video. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ne, tak víte, kam máte jít. A naschle.